Na co myslí zapomenutý básník z venkova? V úvahách o volném pádu v sedmém patře nájemného domu. Na malichernou netečnost oranžových poštovních schránek. Na vykřičené reklamy a přeplněné sudy nečasu. Z pootevřených úst padají poslední nadýchnuté verše. Do vypůjčených kapesníků dívek, které potom ztrácí. Vzpomíná na mámu, na deště v polích. Na dech jarních zmatků a na zrající těla žen v dlaních. Vzpomíná na nedospaná rána, probděná ve zlacených dveřích imaginace. Je jako obraz nakloněný z rámu. Za staženými roletami nedočkavě svítá. Dláždění rozevírá náruč do podobenství tažných ptáků. Ubrání se pokušení poslední zapálené cigarety. Rozhodí ruce do posledních tónů rozverné operety. Nachýlený do hloubky vykřikne. A nebe na něj do nekonečna padá. A nebe na něj do nekonečna padá.